Nacházíme se v novém prostoru v Gajerových kasárnách. Prostor je adaptován pro potřeby provádění zkoušek žadatelů o řidičská oprávnění, což je jedna z činností, kterou odbor dopravy vykonává. V těchto prostorách, které žáci budou zahajovat svoji závěrečnou zkoušku, zkouška je zahájená tím, že žadatel provádí zkušební test, test se provádí pomocí výpočetní techniky. Dále potom přichází nebo přistupuje k dalším dílčím zkouškám, kterými jsou zkouška s ovládáním držby vozidla, případně tedy zkouška z praktické jízdy.